Já se musím nahrávat. Čau! Jo, jakože můžeme, my na botu teďka budeme mít... Hej, oni dělají play na topu, ta Syndra tam běžela. Okay, mám oba dva tipy. To se Joe nejfurt v topside, jdou. Dabaj, trabaj, dabaj. Já mám flash. Tady se Joe. Teda. Nemá flash, nemá flash, já tam budu sun. Kamel nemá flash ani učka. Já tady budu, se Joe nemá flash. To se Joe, se Joe. Jo, nemá flash, nemá flash. Okay. Hey, good job. Jo, přesaduje se. To je taky by the way. Mám telepat tu tady, když můžu fightit. Já patím. Já nic nemám, Mají snare? Tu Sejo nemá flash, Sejo nemá flash. Helpa Kelly. Kelly je too deep. Kam ten autu se nebal. Já tam portím. Běžím. Tu Sejo nemá flash, Sejo nemá flash. Cash, okej. Tu taky. První target. Sejo dát. Tam tu. Můžeme holkovat minem. Kalista má všechno a Kalista má všechno. Kamel nemá učko. Pacham, my jsme zahnutý. Okej, nice. Okej, Syndra nemá Kamel učko, flash. Syndra nemá učko. Kalista teďka nemá flash ani, Kalista nemá flash. Okej, já přibíhám na mid a forcujeme tier 3. Syndra je na topu. Nice. Kamel, můžem? Nemá učko? Můžem? Kalista je na midu, Kalista je na midu. Syndra dala Erko. Ok, Sejo nemá účko. Kalista nemá účko. Nautilus dal taky Erko, Syndra Nautilus R. Ok, já jsem tady. To můžeme fightit? Kalista heal. Tu Taretu, tu Taretu. Dáš to boj. Tareta back, I guess. Jo. Nautilus se můžeme zapít. Good job. Já jsem strašně low. Tyhle nemají flashe. Já back. Pojenom back? Jo. Kalista má slow. Běžin. Tu Kalistu nemá flash. To udělám. Ok, to jenom. Dobře. Jdeme dát. Nemá účko, nemá účko. Já jsem čekal, odkud jeden zvuk, ty vám ne za náma. Já jdu. A stojí se všechno. Mám účko za dva, už mám účko za dva. To bylo za jo, sorry Marčáku. Tak tě půjdu na takové očko jenom. Už pojďme to ukončit. Kámo, ale Siri, ty jsi to takhle hitoval. Ej, ale tak ty, jo, ale já měl Ečko. Kámo, no, jakože ty jsi byl safe, že jo? Kámo, Nautilus basic attack je broken range, má to broken range, I swear to God.